Luis María. Gandhi, oslobodársky Nožnic. Michal, pardubický Sparda. No a Jana, já si myslím, že Janu netřeba představovat. A tahle banda se dala prostě nějaký dohromady. Měli jsme pocit, že by tady mohlo být nějaký takovýhle překládko, jo. A mám pocit, že kdyby tam nějaká ta notička, ten akord tam jako skřípnul, my jim to určitě odpustíme, protože jsem to nakonec padl. Já bych se asi jednotlivý, pokud si nezhodou nohy, ještě jednou další, zeptal, jaký mají pocit při vystoupení. Tačko Mariány, jak jsi na to? Já jsem tak nervózní. Jemu se postavili aj chlupy do noha. Ale dělej jako by nic, jo. Hele, sedí tam nevidí, to mají dobrý. Jano, další člen, další ruky, pojď ke mně, jak jsi na tom ty? No, chvěje se, já to cítím teďka, jo, hele. To je hodní, to není ode mě. Hele, rádio, a jak jsi na tom ty? Je možná? Jako, a já jsem denně moc rolej to nevím, v žádném případě. Já si myslím, že vystoupíme na pódiu, tak vždycky se stří. Já si myslím, že Miki není zase tak úplně známý, jestli to vás, ale nicméně, kdo jediný je zase. Je to jasný, že první řadě je známý, ne? Mnohá děvčata mávají, nevím, proč se tak významně. Nebo důmí. Ostuda rodiny. A jinak okras sedámských Ložnic. Dán je nejlepší. Dán je ho má nejlepší, protože je nejlepší. Dán je nejlepší. Dán je nejlepší. Takže nám znáte, je to to hvězdné obsazení, musí být slyšíte i salmy slávy. Špatně slyšet, kapitáne! To tak ještě bylo ono, kapitáne! Teď jsem to zaslechl. Spadla síla! Kamže spadla? Spadla síla! Dobrý! Ještě jednou, prosím vás, musíme si hlasy, jo, je nestavte si dálku, je potřeba jít na blízko, družení rodinné, to překvapení, co je tady připravuje a rádi spadla ta flétna, to jako nevadí. My jsme si pro vás připravili písničku, která měla v 63. roce, když my jsme začali chápat tu krásnou folkovou muziku a vůbec muziku jsme začali teprve vnímat. Já jsem ji vnímal dřív, oni až se narodili. Já jsem ji tam stejně do nich dostal. Ta první písnička, jak už jsem říkal, je z Animals, skupiny Animals. A je to Dům u vycházejícího slunce. Thank you.
To byli další, kteří nám vstoupili do těch hlav. A El Condor Paso!
můžu říct, že Marián je vlastně strujcem, nestorem, stál u zrody mnohých akcí, stojí u nich, bude u nich stát. Prostě já bych Mariánovi chtěl poděkovat už jenom za to, že tady na těch prknech můžeme takhle stát. Věřím tomu, že mnoho dalších ročníků tady takhle stát budeme. Vaše ženy se stát bude vás čím dál víc. Bude nás budu krásně. A věřím tomu, že poděkovat za to můžeme právě Mariánovi. Takže Mariáne, moc rád díky. A hrozně rádi, že budeme mít ten sebou dál. Abych já navázal na to, co bych dál pokračovat, protože jste slyšeli hysterickou nebo historickou věc, jako dům vycházejícího slunce, který poprvé zazněl v 63. roce. To tady ještě nikdo z těchhle těch nebyl. Marko žádal Fialový Express a oni byli o něco... Přišel Simon s Garfunklem, ten celý byl mě a líbil se i jim. A to, co přijde teď, to bude taky překvapení pro mě, protože k tomu mě zase dostali oni a to jsou Vlasy! Slunce svítí nám, jej svítí nám.
proto já si stoupnu za Mikyho a já se budu koukat. No rozhodně, nech přidají do kroku, přidají nějakou písničku, no. To bylo asi před půl hodinou, jo? Míša, pozor, bude zpívat Míša. A pozor, well, pozor, well, very, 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 French. Musej mě naučit anglicky. Když já mám nejlepší, protože je
Tak je naprosto jasný, že tohle na svědackou scénu patří. Takže adios, to bylo vystoupení, překvapení dnešního Adrbálu. Ahoj! Takže toto překvapení stálo rozhodně za to. Oni už nemají nic všeho nachystanýho. Já musím prozradit, že se nám čeká ještě další kapela a musí taky hrát. A co jiného můžete uslyšet, když jsme na Vanderbálu, bude to Kátry, klasika. Tenkrát, hoci prázdko sám. Prát, hoci prázdko sám.